Tábora. Děkujeme za pozvání. Druhá věc je rezignace. Že vy poděkujete nám, že jsme vám přinesli slunce trošku. Tábora jedině slunce. Další věc chátra.
Další věc. Život bez naděje. Od života k beznaději příští generaci, která snad bude lepší než tahleta. Příští generace, generace míru. Naše volba, naše zkáza.
Dáš mi sem, prosím tě, do odposlechu trošku, je? Vy mu získáš, že? A jaká ta prastará, Romane? Ta prastará je poslední zastávka před smrtí. Ještě jedna prastará, neznámí hrdinové. Thank you.
těch nejstarších se teďka dáme tu nejnovější z nejnovějších. My dneska budeme hrát poprvé, tak třeba se nám je povede. Jmenuje se to Čarovný kruh. No, a druhá nejstarší z těch nejnovějších, nebo nejmladší, no tak nějak, Samota. Yeah.
krásně pěkně.